Dnešní video není o experimentech nebo live věcích. Není to vůbec žádná legrace. Před pár dny byl totiž přerušen život našeho domácího mazlíčka a kamaráda Stefana. Možná jste si všimli, že se v posledních videích objevoval méně často. Přece jen už byl starý a nechtěli jsme ho tak často rušit. Pořídili jsme si ho v roce 2019 a dožil se více než 2 let, což je na křečka docela dlouhá doba. Svědčí to o tom, že jeho život byl dobrý, když žil tak dlouho. Upřímně řečeno, nebylo to pro nás překvapení. Viděli jsme, že v posledních dnech hodně zhubnul a byl méně veselý. Ráno jsme se probudili, svítilo slunce, dal jsem Stefanovi najíst, ale když jsem se vrátil do pokoje, už ležel bez hnutí. Nechci vás rozesmutnit, je to přirozené. Všichni živí tvorové se rodí a pak umírají. Ale pamatujte si, že než si pořídíte domácího mazlíčka, měli byste se vždycky zeptat sami sebe, jestli jste připraveni na to, že o něj jednoho dne přijdete. Konec konců, někdy se to určitě stane. Stefan s námi trávil spoustu času a svým vystupováním ve videích nám přinášel příjemné chvíle. Vždy měl dostatek chutného a zdravého jídla, pohodlnou klec a čerstvé piliny. Věřím, že prožil šťastný život.